Tak jo, takže tady je taková menší ukázka, co se tak v Solidworksu dá udělat. Je to teda něco jen tak menšího, co byste po určité době měli být schopni udělat asi tak do... No, to je asi individuální, ale během chvíle, není to zase tak na dlouho. Je to ten robot, který jste tady minule viděli, byl ze dřeva a kromě toho, že ho někdo rozbil, tak mu někdo šlo. Asi skupina vedle. Dobře, tak jestli všichni pustíte Solidworksy, jestli je máte nebo nemáte. Jo, je to tady ta červená kostka, kdo by nevěděl. Tak, máte to všichni zaplý? Dobře, takže tak na úvod, když byste si chtěli s tímhle programem hrát doma, tak když rozkliknete tady tenhle domeček, tak tam můžete najít kurzy. Je to docela dobrý si to projet, pokud vás to bude zajímat trošku hlouběji, máte tady nějaké základní kurzy, například tady nějaký, nevím ani co to má přesně být, ale mají tady prostě všechno možné, mají tady metody, například použít spojení profilů. S některýma věcmi se teď potkáme, ale s většinou z nich, například s těma s povrchama, těma teď pracovat nebudeme, takže kdo si bude chtít rozšířit vzdělání, tak asi samostudiem. Se vám zabývat spíš těmi věcmi na konstruování robotu. A najdete tady všecko, opravdu je tady všechno. No, když tam zapnete Solidworks, tak si můžeme tady vytvořit nový projekt. A vidíte, že tady máme hnedka tři nabídky. Je tady jak díl, sestava, tak i výkres. A nebo je tady možnost i těch kurzů přímo odsaď. Pokud si budete chtít dělat robota, tak samozřejmě už, jak jste si asi všichni všimli, tak přes díl budete dělat jednotlivé součástky, sestavit to skládat a pokud budete chtít třeba to dát někam do výroby, tak si z toho můžete udělat výkres. Ovšem, my se dneska budeme nejvíc zabývat i touto částí, což je díl. Tak. Takže když si to otevřete, tak hnedka tady máte pracovní plochu, ve které ten váš model bude vizualizován. A nejdřív bych možná začal takovým nastavením toho Solidworksu, je to opravdu jen pár kliknutí, není to nic složitého. Takže tady v té horní části je takové ozubené kolo, které když otevřete a nalevo si zaškrknete záložku vlastnosti dokumentu, tak tady v tom levém sloupci máte jednotky. Toto si prosím pohlídejte, protože toto je dost častá chyba, kdy například, když jsem pracoval na počítačích já, tak na notebooku byly nastaveny palce, já jsem pracoval v milimetrech na počítači a pak jsem se díval, že ty jednotky jsou jiný, takže na to si dávejte pozor a vesměs je dobrý nastavovat si milimetr, gram, sekunda, jsou to takový základní strojírenský jednotky. Jo, to je takový, řekl bych, jedna taková důležitá věc, která v Solidworksu není automaticky nastavená většinou, musíte si nastavovat sami. A docela vám to pak ulehčí život. Třeba takový příběh, slyšel jsem od svého kamaráda, že nějaký člověk, nevím, jestli to slyšeli, tak si tohle nepohlídal a místo toho, aby si nechal vytvořit součást nějakou, která měla pár centimetrů, tak to udělal na pár metrů. Ještě mu chlápek posílal, jestli opravdu to myslí vážně, že chce prostě rameno, který má tolik metrů, nějakých třeba 30 metrů, on řekl jo, že to chce, a pak se divil, že mu to skládal jeřábem. Takže jako, takže si na to dávejte pozor. Trošku, no. Ještě si tam bez tak dal nějaký kvalitnější materiál, že? Jo, takže na to bacha. No. Dobře, tak když už to máte teda nastavený, tak tady v té horní části jsou většinou ty pracovní prvky, to znamená jednak... Tak jednak jsou tady prvky, které slouží vlastně na modelování těch 3D modelů, když už nějaký, máte nějaký 2D už. Na tvorbu 2D modelu je tady skica. Opravdu, když si budete chtít dělat obdélník, který pak vytáhnete na kvádr, tak musíte začínat tady s tou skicou. Poté tady máme analýzu, kde já osobně jediný, co jsem tak v životě použil, bylo změřit. Bude se vám to hodit například, pokud vy si budete přeměřovat nějaký reálný model vůči realitě, tak
tohle se vám hodit bude, protože si můžete mezi dvěma body opravdu zjistit, kolik vám to vychází, jestli jste se sekli o desetinu, dvě nebo o metr. Jako tady někdo už konkrétně. A pak jsou tady další věci, které v podstatě ani potřebovat nebudete. Samozřejmě můžete si semka, když na to kliknete pravým, vložit spoustu dalšího, jako plochy, formy, jo, a tak. No. My to tam potřebovat nebudeme, nám bude stačit akorát tady ty první tři prvky, skica a analýza. Poté máme tady tu levou část, úplně levou, kde uvidíte, co všechno máte obsaženo součástí prvku, který se jmenuje díl 1. Máte tam nějakou historii, čidla, popisky, takové ty nepotřebné věci. Pak je tam ale materiál, ten je docela dobrý řešit, v případě, že si necháváte opravdu něco dělat strojně a ne na 3D tiskárně. Ten se pak dá nastavit. A to nejdůležitější momentálně jsou tady ty čtyři věci, a to je přední rovina, vrchní, pravá a počátek. To je to, do čeho vy budete modelovat. Tak, pokud vám nebude vyhovovat tady to šedé prostředí, tak na to slouží tady všechny tady ty možné ikony, které jsou tady nahoře. Kdybych byl moc rychleji, tak to když tak řekněte. A kdybych nebyl srozumitelný, tak taky je to moje první přednáška taková, tak to berte prosím trošku s rezervou. Od mého flákání je to docela velký krok. Nějaký problém? Ne. Jo. Takže to, co by vás teďko mohlo zajímat, je například... Je tady ta druhá ikona. Konečně. Tak, kde si můžete nastavit, jestli chcete nějaké tříbarevné pozadí, bílé pozadí, jo, v podstatě co chcete, můžete si tady dát také pozadí nějakého nádvoří, což je úplně zbytečná věc, ale samozřejmě chtít to můžete. Nejlepší, co tak je, tak používat tady to bílé, jednak je to opticky hezký a navíc, když budete dělat třeba nějakou maturitní práci, ročníkovku, cokoliv, nebo jenom nějakou dokumentaci, tak přece jenom ty stránky jsou bílé a nebudou tam vidět ty hnusné okraje barevy. Tak, takže to bylo tak na úvod. A nyní, než se k těm ostatním prvkům se dostaneme v průběhu modelování, takže to všechno ještě vysvětlím. Nyní teda můžeme přejít k modelování nějakých úplně základních věcí. Tak, když si rozkliknete skicu, tak tady na vás vyskočí hnedka spousta ikonek. Jednak je tady načetnout skicu, na kterou když vy kliknete, tak vám SolidWorks dá hnedka na výběr, kterou z těchto rovin chcete použít. Jo, jak už jsem řekl, jsou tady tři, přední, pravá a vrchní. Z mých zkušeností používám pořád tady tu přední, ale je to úplně na vás, kterou si vyberete na výsledný model vlastnostech, vzhledu. Nemá to vůbec žádný význam, je to jenom to, co chcete. Takže jsem si dal přední. A vidíte, že teďko mi tady svítí ten počátek, od kterého teda můžu začít něco modelovat. Můžete si brát, co chcete, například tady je třeba přímka, kde vy můžete v podstatě si takhle malovat přesně to, co vy chcete. Nějaký tvar. Mám takový základní a můžete si s ním dělat v podstatě pak, co chcete. Pokud ti nebudete začínat takovýma ale složitýma věcma, můžete si tady udělat například kruh. U většiny těchto věcí máte na výběr vždycky minimálně ze dvou možností. Ta první je, že máte zadaný střed, zadáte mu jako kdyby poloměr. To znamená, že kliknu a táhnu vlastně kam potřebuju a kam kliknu, tak tam se mi tvoří kružnice. Pak máte druhou možnost, což je kružnice z bodu na obvodu. To znamená, že vy si ty takhle naklikáte jednotlivý body a z nich se vám ta kružnice poskládá, je to takový... Záleží, co vám bude vyhovovat, nejlepší je ta první, vlastně ta s tím středem a krajem. Tak. Poté tady máme například obdélník, ten zase buď mu zadáte, je to rohový obdélník, takže buď mu zadáte jako kdyby diagonální rohy, takže já když mu takhle kliknu a dám ho třeba sem, tak z toho mám obdélník. Samozřejmě to, co jsem možná neřekl, jako asi jasně úplně, ten počátek je dobrý od něho začínat, ať už tam mít střed toho vašeho modelu nebo nějaký roh. Je to takový
opravdu jak už na koutování, nebo na koutování moc ne, ale zase ten prvek nemáte odjetej kilometr daleko od toho, kde to má být a mělo by se to vždycky alespoň blížit k tomu počátku, ideálně z něho malovat. Druhá ikona, tam zadáváte tomu obdélníku počátek, jako kdyby střed, a jako druhý mu zadáváte zase kraj, takže opět něco jako u té kružnice, která je zadaná středem a poloměrem. Zase nic tak novýho. A pak jsou ty samozřejmě další, můžete se tam buď dostat pomocí toho, že kliknete na ten obdélník nebo na tu šipku, ty možnosti tady vidíte taky. Je to úplně stejný. A ty další prvky, to už je opravdu pro takový specifický použití, kde vy si přímo můžete takhle přímo říct, co chcete. Jo? Takže znamená, že já mu tady řeknu u toho rovnoběžníku, chci, aby to mělo takový to spát a pak chci, aby to byla nevím, koso čtverec, aby to byl čtverec, obdélník. No, řekl bych z mých zkušeností, že to není potřebný a vesměs vám bude stačit základní obdélník, pár přímek a kružnice. Pokud budete dělat široký, tak samozřejmě mnohouhelníky. Pokud tady například vytvoříte něco, například tento obdélník, ale nebudete chtít použít některou z jeho stran, tak můžete použít tady oříznout entity, kde vlastně vypouhým kliknutím a když začne se takhle hýbat, tak vidíte, že tam maluju něco. Teďko mi to takový bezvýznamný, ale jakmile najedu na nějakou hranu, tak on mi ho vymaže. Je to dobrý například, pokud chcete vymodelovat opravdu něco, co vypadá trošku jako čtverec a zároveň to má kružnici na konci. Například něco, co vypadá takhle. A chcete z toho samozřejmě tady ty vnitřky oddělat, tak se vám na to hodí oříznout entity. Tak je to pouze jenom takhle odříznete. Je to opravdu užitečný. Někde je to teda v některých verzích jsem, nebo v nastaveních jsem viděl, že to je udělaný tak, že musíte na tu hranu kliknout a někde je to tak, že vy musíte opravdu takhle s tím hýbat a malovat si. Podle mě je lepší to malování. Takže trošku zpomalím, protože asi jsem moc rychle. Jo, takže na to vám teď slouží oříznout entity. A to, co je taky takový dobrý, čeho si povšimnout, je, že dvě tady z těchto hran mám černý a dvě z nich mám modrý. Co to znamená? Pokud je prvek maximálně určen, znamená všechny rozměry jsou zadané, tak je ten model úplně černý. Pokud se stane, že něco modrého, tak stačí na to pouze modrý kliknout a zkusit s tím nějak pohnout a vidíte, co se mi tam mění. To znamená, kružnice není zadefinovaná a ani šířka tady tenhle horní přímky. V tom případě poslouží tady horní ikona s názvem inteligentní kota, kterou budete používat úplně na všecko. Kde po rozkliknutí vy se buď vyberete dva body, například takhle, anebo kliknete přímo na tu přímku, je to jedno, je to ekvivalentní, tak vlastně máte tady ten rozměr, který ta daná přímka má. Jsem si můžete napsat úplně cokoliv, například aby to bylo pěkný číslo, tak 234. Nyní mě schází zakotovat pouze kružnice a tu když zakotujete opět třeba na nějakých 70, tak a ještě něco, ještě toto. Tak vidíte, že ten prvek mi zčernal, to znamená, teď už s ním vůbec nemůžu pohnout, je maximálně zadefinovaný a v podstatě v tomhle stádiu je to to, čeho vy chcete docílit. Když je to modrý, tak se vám to může občas rozjíždět a není to ono. Tak, co dál? Možná bych začal nějakým příkladem, kde vám budu ukazovat, jak se co modeluje, to bude možná názornější, než pouhý takovýhle klikání. Například tady mám... Tady. Něco na začátek jednoduššího... Jo, něco takového. Toto vlastně není nic tak těžkého, možná se to někomu zdá, možná ne, ale... Vlastně, taky přemýšlím, jak to nějak pěkně ukázat. No. V
měli byste mít teď přístup z tohoto počítače, byste měli mít přístup do některých složek učitelský na účku. Když si najdete Parala, tak vám tam teď hodím ten první soubor. Máte všichni přístup k Paralovi na účku? Super, tak dal jsem tam teď složku Solid 4.10, nebo 4.10 spíš. A tam je přímo tento obrázek, měl by se vám to povíst otevřít. Je tady někdo, komu se to nepovedlo? Nebo? Jo. Ona tam nevidí, že tečka na konci, ale to už mi odmazal. Je to prázdný? Co jsem vám taky zapomněl ještě říct, což je dobrá připomínka tady od našeho kolegy, je, když použijete víc vlastně kód, které do sebe zapadají, no tím myslím teďkom, že tuhle hranu, mi řeknu, že je 234, a týto hraně, která je vlastně podle toho, jak jsem to tady nadefinoval, úplně stejná, řeknu ji, že chci taky změnit, tak on mě vyhodí, vlastně on mě zařve a řekne mi prostě, že tam mám toho moc, jednoduše řečeno. Pokud se vám toto stane, tak musíte některou z těch kód vymazat, protože vy jste mu vlastně řekli, že jedna strana bude takhle velká a další strana, která je úplně stejná, bude takhle velká. A mu se to vlastně nelíbí, takže... Takže jste to předefinovali, jednoduše řečeno. Jo, takže vesměs stačí, když dáte escape a vymažete některou z těch kód, a pokud se vám to nepovede, tak buď tu kódu danou smazat, tím mám to se zčerná, anebo dát Ctrl V. Jo, takže se snažte se, aby tam opravdu, když už tady z tohohle vyplývá, jakože výška je takováhle,
nebo ta šířka a výška tady toho dílu má být takhle velká a zakončená kružnicí, tak vlastně tam už není možnost jiných rozměrů. A pokud vy ty jiné rozměry jakoby ujedáte znova, tak on vám zavře. No. Tady u té sestavy to není tak hrozný, ale s tím se budete hodně potýkat například v sestavách, pokud budete dělat něco složitějšího. A tam se seknete třeba jenom o 0,001 mm třeba, tak SolidWorks rád zařve. A tam už to potom musíte řešit trošku jinak, ale k tomu se dostaneme později. Jo, takže snažte se vždycky, aby to bylo černý a abyste to nepředefinovali. Tak. Dobře, pokud teda máte všichni tady ten obrázek, tak bychom tím mohli teda začít. Je tady teda někdo, kdo tento obrázek nemá? Dobře. Takže když se na tento obrázek podíváte, je to vlastně, se můžete podívat netka na to, čím byste začali. Je třeba blbost začínat dělat tu horní část, já bych začal tím vlastně úplně největším, to znamená tady ta podstava. Ta podstava, když se na ní podíváte, tady do toho dalšího pohledu, je to vlastně ze zhora, tak vidíte, že to je pouze obdélník, který má tady ty hrany zaoblený, nebo můžete udělat přímo kružnici, tak. A tady tohle má jenom seřízení, nic víc na tom není. To znamená, my si něco takového zkusíme teda vytvořit. Takže když si otevřete solid, tak spolupracuju. Tak si teda vybereme tady obdélník s počátkem v rohu. Vybereme si sem přední rovinu. A teďkom, jak jsem řekl, je to na vás. Buď si vyberete obdélník s počátkem v rohu, anebo si vyberete obdélník s počátkem ve středu. Je to opravdu to, co se vám zrovna líbí. Já použiju třeba s počátkem ve středu. Tak klikneme do počátku a vytáhneme si obdélník. Nemusíš, ale tady se to dá vypnout. Když se vám stane, že si vyberete nějakou špatnou rovinu, kde, jak jsem říkal, je to jedno, kterou si vyberete, tak tady nahoře máte dvě ikony. Tady ta levá vám pomůže k tomu, abyste vlastně z té roviny jakby vyskočili a máte jenom tu danou skicu. A jo, a hnedka. A tady ta druhá vám přímo jako kdyby to celý smaže. Takže pokud si vyberete špatně rovinu, tak používejte tady tu horní ikonu a ta vás dostane z té roviny pryč. Jo, tak počkáte ještě jedno. Dobře, takže ještě jednou to tady ukážu. Dáte načrtnout skicu. Vyberete si přední rovinu. Ale zase říkám, vyberte si jakoukoliv, je to fakt jedno. A zde si můžete vybrat, jaký chcete z těch obdélníků, je to tady v té skice, tady nahoře. A když to rozkliknete, tak vlastně si můžete podívat, jaký máte typ. Můj typ je zrovna obdélník s počátkem ve středu. Tak pouze najdete tady na svůj počátek, kliknete a pak už jenom táhnete a znovu kliknete a od vám ho pustí. Tak. Teďkom jsme si teda vytvořili obdélník, který podle tohohle návrhu můžeme okolotovat. To znamená, zde vidíme, že celý ten rozměr bude 60 zjevně milimetrů dlouhý. To znamená, klikneme na inteligentní koutu. Jsem říkal, toto je věc, kterou budete používat hodně často. Kliknete na tu hranu, anebo si můžete vybrat tady ty dva krajní body, je to opravdu úplně ekvivalentní. A řekneme jí ten rozměr 60 mm. A tím jsme jí vlastně řekli, jak bude tady tohle celý dlouhý. Tak, potom když se podíváme znova na ten obrázek, tak tam máme řečený, že tady ta celková šířka, ještě jednou. Jo, protože jsme ještě neřekli tu šířku, a to budeme dělat teď, víš? Když se podíváte, tak tady nahoře můžete vidět bez nějakého počítání, že celková šířka je 30.
To znamená, zase nebrání nám nic tomu použít tu inteligentní kvotu a říct, že to bude 30. Teďkom by vám to měl všechno celý z černa. Protože jednak jsme mu řekli, že v počátku, tím pádem jsme ušetřili jednu kvotu a ty další dva rozměry jsme jí řekli. Nebo jsme mu řekli. Tak. Jestli teda všichni máte, jestli není žádný problém. Když bude nějaký problém, tak hnedka křičte, jo? Nebo kdyby bylo fakt rychlej nebo něco. Tak. Další věcí, kterou teda je potřeba udělat, je, že když se podíváte, tak tady máme ty zkosené hrany. To znamená, to je potřeba ty z toho našeho obdélníku vytvořit tady tak trojúhelník takovýhle, který se dá jako kdyby pryč. To znamená, že my si pouze vezmeme přímku, najdeme si aspoň orientačně na to místo, kde to může být a prostě táhneme a klikneme. A jenom abychom si toto vytvořili. Poté to stejně uděláme na druhé straně, to znamená, že si vybereme nějaký přibližný místo, klikneme, přitáhneme. A to, co si můžete možná všimnout, že SolidWorks vám aj napovídá trošku. To znamená, když tady máte tu přímku, kterou vy tady můžete vlastně uhýbat, tak vy, když s ní budete pohybovat v podstatě tady do místa, kde se nachází ta vaše předchozí, tak vám tady takhle vyčárkuje to přesné místo, kde vlastně by to mělo být, aby to bylo stejné. Takže něco takovéhohle. A opět... Si dáš tu přímku a vybereš si tady nějaký ten přibližný bod, kde by to být mohlo a budeš jenom s tou přímkou takhle pohybovat, tak on ti potom najde vlastně tady tím čárkováním, on ti říká na tomto místě, když pojedeš dolů, tak na tomto místě máš tu předchozí, ten předchozí bod. Takže když si takhle si jdeš dolů a klikneš, tak to máš podby stejný. Jo? Jo. To, jakože myslíš, aby to i tady bylo stejný. Tam už je to okotování a to teď k tomu ukážu. Že vlastně tady nám to říká, jo, že semka dolů je to 9 a i ta šířka 9. To znamená, stačí pouze opět vzít tady inteligentní kvotu. A tentokrát už nastává ta situace, kde vy mu nemůžete říct přímo tuto přímku nebo tu sečku, ale musíte vybrat ty body, mezi kterými to chcete udělat. Jo? Takhle povytáhnete a napíšete, že tam chcete 9. To stejné uděláte i nahoře.
Můžeme pokračovat, nebo nějaký dotaz tady? Dobře, takže pokračujeme. Tak pokud se vám nechce to stejně zadávat i dole, což bych pochopil, tak stačí jednoduše kliknout na tu nadefinovanou přímku a když budete držet Ctrl a kliknete na druhou, tak vám tady vyjedou vazby a vy můžete jednoduše říct, že je to stejný a ona se vám opraví. Samozřejmě, že pořád, ale některé rozměry bude potřebovat, takže jeden rozměr, když ji teď zadáme, například tady toto, řekneme jí, že tohle je 9, tak už to řešit nemusíme, ale je to přesně nadefinované. Nějaký dotaz? Tak. Můžete si teda všimnout, že když jsme mu řekli o této vazbě, ať nám to udělá stejný, tak tady u těchto přímek mi tu ikonu namaloval. Je tady přímo rovná se s číslem 9 a úplně to stejné mám tady dole, takže vy víte, jo, to se týká tady tohohle. Je tady ta výhoda to, že používáte vazby, je v tom, ty vazby jsou dobrý v tom, že vy vlastně, když tam budete mít třeba, dejme tomu 10 děr,
tak abyste změníte jednu, tak nemusíte pak měnit ty ostatní a pouze stačí změnit jenom tu první. Takže když já ji tady třeba řeknu, že to nemá být 9, ale třeba 20, tak si mě posunou obě dvě zaraz a vy pak nemusíte řešit, že to máte nějakou nekonzistenci, protože se vám nezměnili na jiný rozměr. Takže doporučuji, čím víc vazeb můžete použít, tím je to lepší, než používat kóty. Samozřejmě na to základní musíte ty kóty používat. Tak, když tohle máme, tak potom stačí použít oříznutí entit. To máte tady nahoře zase tady tu ikonu těch nůžek. A pohlídejte si, že máte zaškrtlý to nahoře. Tady úplně to horní, protože když to nemáte, tak máte pak něco jiného. To je například to, co jsem říkal, že musíte kliknout třeba a ono vám to smaže a tak. Takže když máte to pokročilé oříznutí, tak můžete jenom malovat. Jo? Takže to je to malování, co jsem tady ukazoval. To znamená, když takhle přejedete tady přes ty kóty, teda tady přes ty hrany, tak on vám to ořízne. Pokud se vám stane, že při tom oříznutí vám zmizí některé kóty, tak si je musíte třeba dodělat. No? Teď to může vadit v tom, že pořád s tím, když jako vidíš, že se tím může deformovat nějak různě. A teď to vypadá spíš jako chodící zařízení, než jako prvek. No. Všimnete časem, že SolidWorks je hrozně rád náladový, tak kdyby se vám náhodou stalo, jak tady vašemu kolegovi, že by se tady nechtěl chytnout tenhle bod, tak to můžete vyřešit tím způsobem zase přes ty vazby, že například si tady do prostoru na malou činku a zase kliknu na jednu věc, dám CTRL, kliknu na tu druhou a opět, jakmile pustím kontrol, tak mi tady naběhne tato tabulka, kde je vazba sjednocení. A když to stejný udělám i pro tu druhou stranu, tak se mi spojí. A pak už zadáváte ty rozměry. Je to z toho důvodu, že třeba některým z nás se tady v podstatě takhle zoranžoví ta jedna přímka a některým vůbec. Takže pokud by se vám tohle rozbilo, tak používejte zase ty vazby. V SolidWorksu se dobře pracuje, ale to, co fakt zjistíte, že je náladové, jak... Na
Když se zeptám, kdo z vás už si tam dělá tu kružnici? Jo, pár, tak to doděláme teda ještě. Dobře, takže jsme teda pořád tady v této fázi. Dobře, takže jo. Kdo z vás bude línej toto odstřihávat, že by se vám toto fakt nechtělo stříhat tady tím oříznutím, tak je zde další možnost. A to vám ukážu právě teďka. Nebo za chvilku ještě kružnici tady máme vlastně. Na ní jenom klikneš. Jo, když to ukazuje průměr. Jo, to se dostaneme, ale se nechci štěchat, tak počkej, no,
Dobře, takže teďkom si tam teda uděláme tu kružnici, pro ty, kteří to teda nemají. Co tam je? Jo. Dobře, takže když se podíváte na ten obrázek, tak vidíte, že v podstatě ta délka těch 60, co jsme zadávali, tak byla jenom po vlastně do půlky té kružnice. To znamená, že my odsaď tu půlku kružnice musíme domodelovat. To je to celé. Je tady někdo, kdo ještě dělá ten na základ? Dobře. Thank you.
Takže většina z vás už má tu kružnici, tak to teda rychle doděláme. To znamená, klikneme do středu a posuneme ji tady do toho jednoho rohu, tím pádem ji vlastně řekneme, jak má být široká. A to stejně uděláme pro tu vnitřní, tu menší. Zase klikneme do středu a klikneme, kde ji chceme ukončit. Tak. Podle tejto návodu má mít 7,5 mm. To znamená, že ho ukolpujeme. 7,5, ale to je poloměr, no. Ne, tady je tady půlka napsaná ještě. Ale podívejte se, jako tohle nebude nikde použitý, takže kdo z vás dá 7, nechte 7 a neřešte to. Nebo to zpravte. Takže 7,5 x 2 je 15, takže takhle. Dobře, takže už máme tady v podstatě skoro celý 2D udělaný. Ještě akorát teda ořežeme tady ty hnusné zbytky. No, jsme potřebovali vlastně. Tady je to hnusné zbytky. Je to... Ano tak, co děláš? Použit. Co si dáš, ne? Opravdu se snažte zvyknout co nejdřív na to, že se chová divně, jo, je to dobré do budoucna. Tak, teď vám tady bude určitě svítit, ať to zakoutujeme, to znamená, řeknete jí, že takhle má být ta kružnice, to vzdálená od toho středu. V případě, že vám to bude svítit a tady ty hroje tam mít nebudete a zmizne vám i tady ta devítka, tak to, co jsem si ještě uvědomil, co by mohlo být, jako, jak by se to dalo vyřešit, tak je to, že tu inteligentní kotu nemusíte klikat sem a stačí kliknout sem a pak to takhle natáhnout do pravého úhla. Nebo teďkom do nějakých 130 stupňů. A tím pádem se vám to bude stavat přímo k té přímce a ne tady k tomu a bude to líp okoltované. Tak. To znamená, potom vám to nebude, potom tomu programu nebude vadit, když takhle oddělám tady ty hrany a on se bude v pohodě. Tak. Teďka se mi nechce přemýšlet nad tím, co mu tam chybí. Pokud nebudete vědět, co tomu SolidWorksu tam chybí, tak je jakože, že pořád vám to svítí modře. Tak jednoduše, co vy můžete udělat, je opravdu chytnout tady ty jednotlivé hrany a snažit se s tím nějak hýbat. Dokud nenajdete tu chybu, třeba tady je ta chyba tady v tom, že jsem mu neřekl, v jaký vzdálenosti to má být, což si už měl dopočítat. Jo, protože tady mi zadám svoji, než jsem to měl chtěl. To. Tak. Dobře. Je to trošku chod... Jo, nechci. Tak.
Dobře, takže pokud to máte v téhle fázi, což jsem viděl, že máte snad všichni, tak teď nastává ta část. Já jsem pro to organizuju, já určitě, určitě. Tak stačí, když teď kliknete na prvky a dáte přidat vysunutím. Když toto uděláte, tak, tak si můžete vybrat, kterou tady z těchto částí chcete vysunout. To znamená, v tomto případě my chceme jak tuto červenou, tak i tuto červenou. A řekneme ji podle toho plánku, je tam řečený o... Protože děláme jenom tuto spodní, protože tady jen pod tuhle spodní, jenom pod ten rozměr těch 9 mm, je to pořád stejný a pak je to úplně různý. To znamená, vy mu zadáte velikost 9. Zadáte mu to semka, tady do toho popisového pole nalevo. Zadáte rozměr 9. Když už jsme... Takže ještě jednou, když máte tu skicu hotovou, dáte prvky, přidat vysunutím a vyberete si, co z toho chcete vysunout. V našem případě tohle a tohle. Podle toho plánu, který jsem tam ukázal, podle toho schéma, nebo to nazvat, toho výkresu, tak vy víte, že to má být vysunutý o 9, to znamená místo tady té desítky si prostě napíšete 9. Pokud by někdo z vás třeba dělal něco, u čeho byste nevěděli, o kolik to má být vysunutý, tak tady nahoře máte možnost od, a když na to kliknete, tak tam máte rovina skici, vrchol, odsazení, záleží opravdu na vás, jak to budete chtít využít. Máte někdo nějaký problém s vysunutím? Thank you.
Thank you.
Teď já to jenom něco dám, jenom... Tak jo, měl bych se tam jít, když to tome stáhnout. Řekni to, až to budete mít tam zapli, jo? Potom tam zadu. Tak, my zatím budeme uvažovat. To znamená, když vy víte, že celý ten váš model je 30 mm vysoký a tady těch 9 už my máme, protože my jsme se snažili dělat co nejvíc to bez jakoby stejného. To znamená, to jenom tady po těch 9 mm, to, co je nad tím, už je jinak. Protože 30 minus 9 je 21. To znamená, to, co my na to budeme teďka stavět, je 21 mm vysoký. Tento příklad je dobrý třeba v tom... Máte to už vzadu zaplý? Máte to? Do složky jsem dával tyto, ať nemusíme čekat nějak, tak to, co tady mám vymodelovaný, tak tam máte. Tak, to, co my musíme teda udělat, je načrtnout další skicu. Takže načrtnout a chceme modelovat tady na té horní ploše, což je vlastně tady tahle. Teď jen dodělat to další vysunutí, ten komín. Tak, čau čau. No, když teda na tom můžeme malovat, tak když si povšimnete, když já na tom začnu malovat, tak je to opravdu jako kdyby na té ploše toho prvku. Nějaký problém? Dáme teda ještě jednou, dáme načrtnout skicu. To používáte vždycky, když chcete stavět, dělat něco novýho.
a kliknete nahoru na ten prvek, když vám to takhle trošku točím, tak je to tady tohle. A on se automaticky natočí na tu hranu, kterou chcete používat. To znamená, když já tady udělám třeba kružnici, tak je opravdu na té horní, jo? A jde tím, nebo to? V pohodě nebo nějaký problém? Jako kdy myslíš, jako když chceš to? To je taková další zajímavá funkce a to je převést entity, abyste to nemuseli... Takže teďko mi tady další funkce, ještě vedu. Dobře, takže teď máme tady další funkce a ta se jmenuje převést entity. Ta se vám bude hodit na to, že abyste to nemuseli celý odkreslovat, tak vy pouze kliknete na převést entity, to je tady nahoře, vedle oříznout entity, to už jsme dneska dělali, a pouze kliknete tady do toho vašeho modelu a potvrdíte to, jo? Takhle, klikli jste jenom semka a potvrdíte. A ty se nám převedly tady ty entity, to znamená tady ty hrany, teďkom tady máme jako přímky už udělané. To stejně můžeme udělat pro tu kružnici, která je tady, takže kliknu přímo na ní a převedu si. Můžu poradit? Ještě jednou? Jo, protože už tady máte nějakou tomu a jedna tady nějakou hranu. Dobře, a teďkom si to teda domalujem podle toho, co tam je, takže tady je řečený, že ta kružnice je teda těch 30 mm a od středu kružnice je to 18 dlouhý, jo? To znamená, že teďkom si tady uděláte někde přímku, zase aby to aspoň trošku odpovídalo, tak třeba tady.
a řeknete jí prostě přes tady tu inteligentní kódu, kterou jsme dneska používali, tak jí prostě řeknete, že tady od tohohle středu, tady té kružnice, už to tady přímo vybraný, tak fotu to bude tady těch 18 mm. Tak. Nějaký dotaz? Nebo? Další věc, která by se vám tady teďko mohla hodit, tak je použít, použít mezerník, když na něho kliknete a máte vybranou tady tu volič pohledu, je to tady, je ta ikona, tak se vám vytvoří takováhle pěkná v podstatě kostka a vy si můžete teďkom v podstatě vybrat, kterou hranu vy chcete, takže třeba, když chcete, aby to bylo kolmý, tak kliknete a on se vám sám natočí. Když budete chtít nějakou boční hranu, tak zase kliknete tady třeba nahoru a on se vám to natočí. A podle tohohle vlastně, když si můžete natáčet pohledy. Samozřejmě druhá možnost, která už se tady bude taky hodit, je otáčení, což je, když kliknete na kolečko myši a otáčíte s tím. Můžete si otáčet, je to? No, když už tohle máme, tak si můžeme tady takový ty přebytečný, tady ty entity, které nám to převedlo taky, tak si můžeme nožem prostě ty takhle odříznout, co se tady oříznout entity. Že když jsme si převáděli ty entity, tak on vzal celý ten obrys, který je prostě součástí toho prvku, ale my už tady tohle nepotřebujeme, protože už jsme si to uzavřeli tady tou přímkou. To znamená, tyhle jsme jenom odřízli tady tím ořízlou entity. Teď už ne. Tady tyhle, jako kdyby, jenom tady, tuhle stranu jedinou jsme jako kdyby ořízli. Tuhle necháme, ale toto jsme ořízli. Jo, oříznout entity. A dávajte si opravdu pozor, abyste v těch možnostech oříznout entity měli tu první, je tu ikonu, jmenuje se to pokročilé oříznutí. A je to důležité z toho důvodu, že u některých musíte kliknout, u některých je to ovládání složitý. Tady u toho je nejjednodušší, že opravdu vymalujete a tím, jak vymalujete, tak mažete ty věci, které stojí v cestě. A je to jednodušší. Ano? Tak a teďko už si to teda můžeme zase tady přes prvky, máme přidat vysunutím, takže opět dáme přidat vysunutím. A zase vybereme si část, s kterou chceme pracovat. Chceme, co nelíbí. Tak a vysuneme si to o těch 21 mm. A zase potvrdíme. A teďkom už máme tu další část, která nám vlastně chyběla. Funguje ti tam něco? Pokud vám to označuje celý, tak je to kvůli tomu, že vy tady máte daný jako kdyby jiný ty zaklikávací, budete mít nejspíš po plochu. A musíte dát na slepo. Jo, když dáte na slepo, tak tady můžete zadat, že sedět těch 18. Ale tady totiž víc možno, nebo 19, jestli se nepletu. Jo, 21, pardon. Ono je tady totiž víc variant. Samozřejmě můžete tady třeba i otáčet směr, pomocí tady té ikony. Můžete otáčet směr. Můžete i taky mu říkat, jestli, jakože k čemu se to má vysunout a tak dále.
ještě nefunguje. Dobře, takže podle toho obrázku už jsme teda splnili téměř vše. A to, co už někteří si tady jako by začali dělat, tak je tady tento spoj, tady ten trojúhelník. Tato věc se dělá úplně jednoduše. A to tak, jak jsem vám už říkal, jsou tady tři roviny. Přední, vrchní a pravá. My děláme teď tady v té přední jsme začali. Ale když si vybereme jinou, například tu vrchní, tak se můžete podívat, že ona je přesně v půlce prostě toho našeho modelu, ta vrchní. Takže jednoduše, když dáte mezerník a dáte si to tady takhle na to natočení a řeknete jí zase načrtnout skicu na této rovině. Jo.
Tak, dobře, takže my tam na to teda budeme malovat. A namalujeme si tam prostě takhle jednoduše trojúhelník. Teda nevím, kde začíná, kde končí. Jo, tady jsem. Takže úplně nahoře a tady s tím úplně pravým spojíme. A prostě namalujeme jen trojúhelník, nic víc dělat nemusíme. Když se podíváte na obrázek, tak ona začíná úplně nahoře, není nějak posunutá dolů a tady začíná úplně napravo. Takže opravdu tady nemusíme řešit vůbec ty rozměry. A až si se dobře dívám, tak tady má napsané, že ta šířka celá je 7. To znamená, že naším úkolem, jelikož už tady máme ten trojúhelník, co nesmíme? No? Tak musíte tady dát, přidat vysunutí už jenom. Řeknete, jo, už to pochopil. A použijete tady další funkci, kterou jsem vám chtěl ukázat, a to je tady symetricky. Když kliknete tady na to, že tam nebudete mít momentálně naslepo, ale symetricky, tak on vám udělá něco takovéhohle. A vy, když mu teďkom zadáte 7 mm, tak on vám odsaď dá 3,5, odsaď 3,5 a v podstatě dohromady je to těch 7. Takže když vy to potvrdíte, tak to máte hotový. Jo, takže ještě, když to ještě jednou teda ukážu, jednoduše jsme mu teda řekli, že na tý, tady na té vrchní chceme malovat. To, že je to právě přesně v půlce našeho modelu, nám pomohlo k tomu, že po namalování tohohle trojúhelníku jsme mohli jednoduše tady ten trojúhelník symetricky, tady pomocí toho symetricky, vysunout o 7 mm, to znamená, že tady ta, jakoby to vysunutí je o 7, ale na každou stranu o 3,5. A když to potvrdíte, tak máte hotový model.
Ne, ne.
nemáte asi žádný dotaz, tak to dneska si už ukončíme, protože už je za chvilku 5 hodin. A do příště si mám nachystaný další úkoly, takže když budete chtít, tak projedeme další, když budete mít dotazy, tak se klidně ozvěte. A možná vám tady napíšu mail, kdybyste někdo měl dotaz, tak vám zkusím odpovědět, a nebo přes Jarka. Když napíšete tady na ten mail, tak se vám budu snažit odpovědět, když budete mít nějaký problém. Ano, jste poslal.